Ta jedna fotka. Vypálený Fiat 3, 2, 1. Otáhni. Druhá fotka, dobrý. To je teplej star. Třetí fotka. Okay. To je Láďa Smíšek, vole. Dobrý. 10. fotka, ok. Jdem dál. Venca, tady máš vodku. Ty čůr. Nápí a hul. Já ty taky poulit. Bacha. Vodečka, ok. Dělej, napij se, je dobrá. 4 hulí jak píča, ok. Jede to tady, kurva. Jsme v práci docela. Nebo co jde? Ne. Ukaž Venca. Já si chci podívat ty fotky. Jak sedíš, jak sedíš. Napij se ale. Napij se si přežili. Nebo to posílej dál. Jo, posílej dál. Posílej dál, nebo se napij. Jo, už to pošlo. A na... Ty zase měl předtím, se jako jsem to měl dát Vencovi a tu až jedno. Tak převozní právo ne, vole. Je vidím to, vole. Jste pomrtky. Tak na to čevené, ty čuráku, vole. No, more, nikdo nemůže vědět, kdo jsem, ne?